Vítejte u magazínu z prostředí dálkových soutěží FIA World Cup of Cross Country Bias. Dnes si shrneme letošní sezónu a podíváme se podrobněji na poslední závod, který se odehrál v Portugalsku. Tak příjemnou podívanou. Po úvodních závodech v Rusku a Dubaji se soutěžící přesunuli na jih Evropy do Itálie. Dálkové soutěže se v České republice těší velké popularitě, a to zejména slavné Rally Dakar. A tak nikoho nepřekvapí, že jsme v hlavní kategorii automobilů měli dvě české posádky. Martin Prokop startoval s osvědčenou technikou Ford Raptor a spolujezdcem Janem Tománkem. Tato posádka si týden před soutěží odskočila do mistrovství světa VRC, kde startovali s Fiestou na Sardinii. První letošní start čekal v podhůří Alp Petra Hozáka, kterého nově navigoval René Kilian. V pátek na posádky čekala super speciálka o celkové délce 12 kilometrů. Byl to terén, který čekal pak jezdce v následujících dvou dnech. Takový terén, který jinde v Evropě nenajdete. V Itálii se jezdí ve vyschlých řečištích, která mají mnohdy šířku i 1 kilometru. V Itálii se však prohnaly přívalové deště, a tak některá místa byla ještě hodně pod vodou, což platilo o Brodech, kde výška vody dosahovala 0,5 metru. Super speciálku vyhrál Jakub Přigoňský, který obhajuje loňský titul. Tradičně startoval s vozem Mini. Služeb týmu X-Raid využil také druhý Orlando Terranova a třetí nejrychlejší čas zajel Martin Prokop. Druhý český jezdec Petr Hozák startoval do super speciálky až jako 19. a musel pomalejší soupeře předjíždět. I tak z toho byl 6. nejrychlejší čas. V sobotu na jezdce čekali celkem 3 průjezdy 80-kilometrovou zkouškou Barbeano a v podstatě nikdo jí nedokázal projet bez problémů. Nejrychlejší byl Terranova, který v Brodě ztratil přední kapotu. Ten samý problém pak měl Petr Hozák, který kapotu se spolujezdcem sundali a pokračovali bez ní. Ztráta v cíli byla 12 minut a posádce patřilo 12. místo. Problémy s posilovačem řízení měl Martin Prokop, který dojel pouze minutu před Hozákem. V servisní zóně pak bylo v Rockstar Energy AV týmu hodně rušno, aby mohl atraktivní Hummer H3 RS s posádkou Hozák Kilian pokračovat dál. Ve druhém průjezdu uhasly veškeré naděje na dobrý výsledek Petru Hozákovi. Zamlžené sklo způsobilo, že posádka z vozu nic neviděla a došlo k nehodě. Kdo měl ale smůlu, byl Jakub Přigoňský, který chtěl zpět první místo a ve snaze zrychlit utrhl přední pravé zavěšení. Dařilo se naopak Martinu Prokopovi, ten zajel 2 třetí časy a posunul se před nedělní etapou na 4. pozici. Kdy se v těch řečištích prostě vždycky něco uděje v elektrice, co už máme identifikovaný, ale nedokážeme to ještě, nebo ještě jsme to nedokázali přeprogramovat tak, aby to fungovalo líp. Takže ty technické problémy máme nezvykle velký, protože nikdy jsme v podstatě neměli žádný a najednou jich tady máme spoustu. V neděli čekalo na jezdce ještě 160 ostrých kilometrů. První místo udržel Argentinec Orlando Terranova před Toyotou Vladimíra Vasiljeva. Na třetí pozici se dokázal dostat po vyrovnaném výkonu Martin Prokop. Čtvrtým podnikem pokračoval seriál světového poháru v dálkových soutěžích na jihu Evropy, přesněji v regionu Aragon ve Španělsku. Předchozí soutěž, která se konala v Itálii, byla více či méně vedena v kamenitých Brodech. Španělsko je naopak známé pro svoji rychlou šotolinu, která mnohdy připomíná tratě šampionátu VRC. Ve Španělsku nebyl na programu shakedown ani super speciálka, a tak šly závodní posádky rovnou do speciálky dlouhé 170 km. Bohužel jen necelých 30 ukrojil z této porce Petr Hozák, když nemohl pokračovat kvůli stávkující technice svého Hamru. Španělská soutěž ale byla pro tým Rockstar Energy AVE dalším bodem v poznávání techniky a po rozklíčování situace celý tým věří, že jsou problémy vyřešeny. Pak jsme zjistili, že se prostě rozpadlo ložisko na pravém zadním kole, takže jsme na nějakým 35. kilometru nebo něco takového jsme prostě skončili. No. Jedeme do Super Rally, zítra budeme pokračovat, ale je to smutný, protože už to tady po celý tým začíná být skoro trauma, jak se nedojíždí no, pro technické závady. První den španělské soutěže dopadl uspokojivě pro Martina Prokopa, který sice nezačal nejlépe, ale ve druhém testu se posunul na průběžné 2. místo. Vedoucím mužem byl Argentinec Orlando Terranova, startující se speciálem Mini, sdílen týmu X-Raid.
No tak nevyvíjelo se to úplně ideálně, protože na první rezetě jsme krátce, potom jsme začali zjistili, že máme problém se zadníma brzdama. Zkoušeli jsme ještě ubrat nachlazení, zkusili jsme to auto ještě odlehčit, ale už to bylo moc a ty brzdy se přehřívaly a s tím autem se prostě nedalo jet hezky, prostě ten rytmus nešel, nešlo to tam rozhazovat, prostě to auto nebylo sladěné. Do druhé etapy vyrazil jako první Orlando Terranova a mířil za svým dalším vítězstvím. Argentinec se z výhry radoval již v Itálii. Tady proti němu stáli ještě domácí jezdci a také obhájce titulu Jakub Přigoňsky. Terranova však své vedoucí postavení uhájil až do cíle soutěže. Kdo však svoji pozici neuhájil, byl Martin Prokop. Až do třetího testu držel druhou pozici, ale rozhodující test o délce 170 km jej sesadil na konečné čtvrté místo. V rámci Super Rally naskočil do soutěže Petr Hozák. I když startoval až na chvostu pole a musel předjíždět pomalejší jezdce, mezičasy nebyly špatné. To však vydrželo jen necelých 130 km, když na jeho voze začaly stávkovat brzdy. Nás v servisní zóně ale zajímalo, jaký je pohled Reného Kiliána na osobní auto, když předchozí roky strávil v sedadle kamionu. Kde je ta hranice mezi tím kamionem a autem? Hranice mezi kamionem a autem, no. Aby jsi si nemyslel, že když je to pohodlnější, že to je jako nějaká sranda. Ten kamion samozřejmě mu vadí některé věci víc. A v každém případě musím znovu zdůraznit, že tím, že je to rychlejší, tak v podstatě není prostor pro nějaký oddych. A jakákoliv chyba nebo nedostatek by se mohl promítnout vzhledem taky k té rychlosti fatálnějším následkům. V polovině letních prázdnin se v Maďarsku uskutečnil pátý podnik FIA World Cup for Cross Country Baja. Nejrychlejším časem do soutěže vstoupil Martin Prokop, který krátkou super speciálku vyhrál s náskokem 7 vteřin. Za jeho zády se seřadili kandidáti na celkové vítězství Jakub Přigoňsky, Orlando Terranova, Miroslav Zapletal a Vladimír Vasiljev. Zábavnější a těžší část přišla na řadu samozřejmě až v sobotu, kdy na jezdce čekalo celkem 416 ostrých kilometrů ve dvou průjezdech jednoho testu. O slovo se nejrychlejším časem přihlásil Argentinec Orlando Terranova, který se také ujal průběžného vedení. Odpoledne byl sice rychlejší Martin Prokop, ale dopolední ztráta 1 minuty a 7 vteřin zajistila Terranovi průběžné vedení. Třetí pozice po sobotě patřila ruskému jezdci Vladimíru Vasiljevovi, který byl před Jakubem Přigoňským. Smůla potkala hned v prvním průjezdu Miroslava Zapletala, který nabral ztrátu nejen na dlouhém testu, ale následně pak také v servisní zóně. Tak ráno jsme vyjeli časně, někdy kolem 8. Rezeta začala parádně, všechno to bylo dobrý, do nějakého 90. kilometru, kde v zatáčce, v pravé zatáčce z asfaltu bylo napsané na vnitřní straně kameny, tak jsem si najel trošku ze široka, oni kameny nebyly na vnitřní, ale byly na venkovní, tak jsem udeřil tam jako do kamene a auto mi dokonce jako šouplo na dvě kola, takže to bylo trošku jak v cirkusu, jako tak v rodeu. Chvíli jsem jel jako po dvou kolech, vypadalo to, že to možná spadne i na bok. Ale jako dobrý, padlo to na kola zpátky, ale po nějakých 200 metrech jsem zjistil, že mi přestalo fungovat řízení, takže při tom nárazu prasklo těsnění jako v servu a vyteklo olej, takže jsme ztratili servo a 120 km jsem si dal posilovnu, takže celkem jako to byla sranda. Neděle nebyla určitě jen jasným dojezdem do cíle. První dvě místa Terranovi a Prokopa byla od sebe vzdálená pouze necelou minutu. Prokop v prvním průjezdu 80-kilometrového testu 2 vteřiny ztratil, ale po servisní zóně se do Terranovi opřel a nadělil mu 11 vteřin. V konečném pořadí však zůstal druhý se ztrátou 37 sekund. Nastupních vítězů doprovodil Terranovu a Prokopa Vladimír Vasiljev. Jakub Přigoňsky skončil až na čtvrté pozici a své tažení úspěšně dotáhli do cíle také Miroslav Zapletal a Marek Sýkora, kteří dojeli nakonec šestí za domácí posádkou ve složení PAL Loniál Albert Horn. Šestým podnikem pokračoval seriál dálkových soutěží na polské půdě.
Z českých závodníků jsme tentokrát na startu neviděli Martina Prokopa, který se věnoval závodům na jet surfu. Nechyběli však Miroslav Zapletal se svým Fordem a také Petr Hozák, startující v barvách Rockstar Energy a ve týmu. Soutěž začala 7-kilometrovou speciálkou v páteční podvečer. Tu vyhrál Jakub Přikoňsky před svým největším rivalem a krajanem Krištofem Holovčicem. Třetím nejrychlejším časem se ztrátou pouhých 8 sekund se blízkl Miroslav Zapletal. Další český závodník Petr Hozák zajel až 9. čas a v cíli RZ-ty bylo vidět, že s výsledkem spokojený nebyl. Nespokojenost, protože jsem udělal jenom dvě malinký chybičky, jako nevím, kde jsme těch 10 sekund nebo 12 dokonce nechali, ale teďka mě prostě to nejede. Mně přijde, že prostě to auto brzdí, takže je to divný, ale myslím si, že prostě brzdí, že jedu proti brzdám, takže uvidíme, ale je teďka servis, nic se neděje, bylo to jenom pár kilometrů. Sobotní etapa měla na programu 2 testy o celkové délce 450 km. Dle předpokladů, stejně jako v loňském roce, byl na domácí půdě nejrychlejší Holovčic. Druhému Přigoňskému nadělil více jak 5 minut. I čtvrtá pozice patřila Polákům a jediný, kdo se mezi domácí posádky dokázal dostat, byl Rus Vladimír Vasiljev na třetím místě. Téměř 15-minutovou ztrátu zaznamenal také Miroslav Zapletal. Ve druhém průjezdu se v pořadí na prvních třech místech nic nezměnilo. Holovčic, Přigoňský a Vasiljev. Kdo se však dokázal zrychlit, byl Miroslav Zapletal, který zajel čtvrtý nejrychlejší čas a ztrácel už jen 7 minut. Bohužel už v sobotu jsme na tratích rychlostních zkoušek nezastihli Orlanda Teranovu, ale také žluto-černý Hammer Petra Hozáka. Toho jsme potkali až v servisní zóně. No, při tom večerním servisu jsme si mysleli, že jsme tu závadu odstranili, nebo že jsme našli, v čem byl problém. V podstatě to bylo docela triviální, odstranili jsme to a dneska jsme nebyli schopni prostě z Park Ferme odjet ani na asi 120 km vzdálenou rychlostní zkoušku. No. Zhruba v půlce jsme to zastavili, protože prostě jsme měli furt přibržděný všechny 4 kola. Furt, prostě nám to brzdilo. Do nedělní etapy, která měla celkem 4 testy o celkové délce 80 km, nastupovali jezdci s takřka daným pořadím. A tak také nedělní den zakončili. Přestože se Přigoňsky snažil, na Holovčice stejně jako loni to nestačilo. Body za třetí místo bral Vladimír Vasiljev a čtvrtý dojel Miroslav Zapletal. V průběžném pořadí se šampionát před závěrečnými dvěma podniky v Jordánsku a Portugalsku zdramatizoval. První místo převzal po výpadku Teranovi Vladimír Vasiljev, a to s náskokem 6 bodů. Jakub Přigoňsky ztrácí dalších 11 bodů. Ve hře o celkové prvenství je stále i Martin Prokop. Ten však několikrát letos zopakoval, že prioritou je příprava na Dakar 2020. V malebném prostředí portugalského městečka Portalegre se odjela poslední soutěž letošní sezóny FIA World Cup for Cross Country Bias. Na startu nechyběli především jezdci bojující o titul, tedy Orlando Teranova a Jakub Přigoňsky z týmu X-Raid. A proti nim startující s Toyotou Vladimír Vasiljev. Potrápit světovou špičku se chystal také domácí jezdec bojující o národní titul Alexandre Ré, sdílen v Čechách známého týmu South Racing. Právě s tímto vozem měl startovat Petr Hozák, ale k důležitosti v boji o titul dostal přednost Ré. Česká republika tam neměla v tomto závodě své zastoupení. Na startu nebyl totiž ani Martin Prokop, kterému zkomplikovala přípravu na Dakar 2020 havárie na Rally du Maroc. Pojďme ale k samotné soutěži. Po prvním dni se v čele usadil domácí Miguel Barbosa, ale v sobotu ze soutěže odstoupil. Toho využil Orlando Teranova z Miny a ujal se vedení, které už nikomu nepustil. A to znamenalo také jediné. Argentinský jezdec, který se letos zúčastnil téměř všech podniků, slavil v Portugalsku titul. O 16 bodů zpět skončil obhájce loňského titulu a týmový kolega Teranovi, Jakub Přigoňsky. Polskému jezdci se nepodařilo navázat na loňské úspěchy, i když do šampionátu vstoupil vítězně v Dubaji. Na další vítězství musel čekat až do Jordánska. Portugalsko bylo také svědkem startu Borgward Rally týmu se dvěma speciály BX7 DKR Evo. Za jejich volanty seděli Španěl Nani Roma a Portugalec Ricardo Porem. Oba jezdci by se v tomto složení měli předvést také na následujícím ročníku slavného Dakaru. Zajížděné časy navíc dávají naději, že by rychlostně měly speciály Borgward stačit. Porem vyhrál poslední čtvrtou zkoušku
o délce 191 km a Roma svým stabilním výkonem obsadil druhou pozici za Orlandem. My jsme se stavili v zázemí týmu South Racing, abychom od samotného majitele týmu Scotta Abrahama zjistili, jaké novinky chystá na tu další. Prozradíte už něco na sezónu 2020? Pro rok 2020 se toho jen málo odehraje v kategorii side by side, kde dojde k lehké změně technických pravidel. Pro kategorii T1 definitivně připravujeme nový projekt s Mitsubishi Brazil. Jedná se o model L200, ve kterém bude motor střední kubatury. Měl by to být lehce a snadno řízený vůz, ideální pro světový pohár a národní šampionát.